kolce, zůstal celé jednoduše. Spadnul nám břemen. Stroj, který sklidí její úrodu a samozřejmě bude to jeden stroj s jednou obsluhou, který vymlátí úroč a slámu a vlastně doveze domů i zrno. Tehdejší cena tohoto stroje byla 10 000 marek. Na svou dobu vybavený motorem Volkswagen, který duchem zazemí, to co můžete najít třeba v Brouku. Výkon 29 koní. To mám rozdílí deklarací. Vám to budeme muset trošku obsekat.